Čus lidi, já vítám vás u novýho kouzla. Tentokrát to bude kouzlo s gumičkami. Gumičky, jak známo, dokážou procházet jedna druhou, ale taky dokážou projít prstem. Ale nejen tak. Tak to bylo takový jednoduchý, teďkonc si udělám trochu složitější, takhle si zabezpečím ty dva prsty. Jo. Takhle. Teďkonc to přeskočí na, jak se to jmenuje, prstenček. A gumičky totiž prochází taky jedna tou druhou, vidíte, jsou propojený, jo, nemůže to nikam, ale když s nima začnete třít, tak oni sebou projdou. Pokud se vám kouzlo líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, čus!